Zdraví vás, Maldru, dalšího pokračování Hogwarts Legacy. Máme tady druhou úroveň, 1 hodinu, vyučovací samozřejmě, kde jsme se naučili kouzlo Accio, díky kterému si můžeme přitáhnout k sobě nějaké věci. A momentálně nás čeká hodina obrany proti černé magii, takže se tam vydáme. Tam bychom se měli naučit další spell. Hello there. You're the new student, aren't you? Hello. You wanted to speak to me? Samantha Dale. I've been eager to meet you. You're the student everyone's been whispering about. Hope your first day's going well. You certainly seem to hold your own in charms. Ano, jsem ta studentka. I've been fortunate. Beginner's luck. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Professor Ronan. To bys měla. Každopádně díky za pokec. A já ještě teda mrknu do žurnálu, kde mimo jiné vlastně tady v těch výzvách vy si můžete za úkoly nebo terénní průvodce vyzvedávat odměny. Jo, pokud máte dokončeno, tak to svítí takhle jakoby v oranžovém pozadí, vy na to kliknete, dokončeno a odměna je ve vašem inventáři. Další se vám odemče, jak tady vidíte, za dalších 8 terénních průvodců a v úkolech si můžeme vyzvednout legendární rukavičky a další legendární plášť se nám odemče za 4 příběhové úkoly. Já teda hodím inventář a mrknu rovnou na ty rukavice. Tak to byl asi nejspíš vzhled jako takový. Jo, že to bylo... Vy když najedete na rukavice a dáme... Jo, já žádný nemám vybraný, tak nic. Změna vzhledu je F. Jo, tak si vlastně tady můžete navolit nějaký kabátec, třebas. Každopádně jdeme na tu hodinu. Tady už běžíme kolem plamenů. Tak ty plameny rovnou vemu. Is that all you've got? Yeah. Bombard! Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? Paráda. A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Jo, dobře mu to dala. Takže se učíme další spell, Levioso, tudíž doprava mezerník, nahoru mezerník, mezerník a jsme tam.
Levioso! Now, let's try something a little larger. Dumiho. Let us begin with the basic cast. Podejte základní kouzlo. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember? Levioso! Good. Now, well done. Very good. But the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast. Čas na and pořádné Protego. přivítání, You jo? may begin. Levioso! This should be easy. Oh. Levioso! Protego! Stupid Protego! Complicates things. Form. Levioso! I know! Lucky. Nothing lucky about it. Not bad for a beginner. You give as good as you get. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Gryffindor. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right. That's enough spectacle for one day. Class is dismissed. If you know the right spells, it's dark wizards that'll fear you, not the other way around. To je pravda. Huh. Always thought Levioso was for first years. Not anymore. Levioso je parádní spell. I'd hate to face Professor Hecat in a duel. Nice work. Sebastian Sallow. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice. It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. Mám za sebou spoustu bojů s hůlkou. Nikdy jsem nepoužil hůlku v boji. To není pravda, protože jsme vlastně fightili vlastně s Figem, že jo? I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Huh, fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Zní podezřelé, zajímavě. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club, or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck,
or actual skill, look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Till next time. Pokud máme zájem, tak ho určitě najdem, protože my zájem máme. Revelio. Vida, tady máme nějakou stránečku. Hebridský černý kostlivec, tato velká dračí kostra, která visí v učebně obrany proti černé magii, je údajně trofej, kterou profesorka Hekatová získala poté, co během velké pytlácké razie v roce 1878 sama porazila jednu z největších pytláckých klubů ve východním Walesu. Já vyloženě ty stránky nebudu úplně hantit. Revelio. Pokusím se jakoby pušnout ten hlavní příběh, nicméně když prostě někde poběžím a na tu stránku narazím pomocí Revelia, tak si ji prostě vemem. Protože tady úplně jakoby nezáleží, jak to říct, jaký máte konkrétně level, co se týče enemáků, protože se scaluje s vaším levelem, to znamená jste 5, oni jsou 5, jste 30, oni jsou 30. Nicméně level vás limituje jenom v progresu v úkolech. Jo, takže pokud prostě třeba vidíte, že Weasleyovi po vyučování už vyžadují úroveň 2, tak prostě musíte mít 2, že jo, pak to třeba bude chtít 10 a takhle, jo, tak si prostě musíte jít pofarmit nějaký ty vedlejšáčky, nemyslím třeba úkoly, ale spíš jakoby ty collectibles, jo, protože na tom se docela dost dá nahnat. No a s profesorkou Weasleyovou se setkáme v učebně proměny. A nebo si dáme ten battle v té zakázané organizaci. Parádička. Už se těším, až budeme mít koště. Prozatím si musím nechat zajít chuť. Revelio. Oh. Whee! Whee! Oh, not again. Here I've come from the toilet bowl where she said I could swim, did you praxia mole? As long as for only 1 time per week, I can plunge the boys' lavatory, not for the meek. Please, Peeves, you'll make me late. He tried to stop me, did rancorous carp, sought to trap me, confine me inside of a jar. But he failed, as did his containment charms. Strašidelné toalety. Pokud nejste v zoufalé situaci, je pravděpodobně lepší se tomuto konkrétnímu záchodu vyhnout, protože je to údajně jedno z Peevesových oblíbených míst pro žertování. No jo, Mr. Peeves. It was granted my privileges be handsome indeed. Revelio. Zase tady někde něco cinká. A tady u sochy. Lachlan Lanížový. Tato socha znázorňuje čaroděje Lachlana Lakomce, vysokého štíhlého čaroděje, který se zdá být na sebe docela pyšný. Na co přesně, to nikdo neví. Nic, běžíme prostě dál po tom úkolu. Flue Flames. Tady nám svítí socha a když na ní vlastně použijeme Levioso, tak nadzvedneme tu kopulku, kterou vlastně drží a je tam terénní průvodce. Takže pokud na takovýhle konkrétní sochy narazíte, nezapomeňte si to sbírat, jsou to XP. Can I help you? Sebastian told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for crossed ones. A dueling club of sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian. Srazil jsem ho na kolena, to rád slyším. I'm flattered to hear that.
Sebastian's not a bad duelist either. Imagine it's quite something to see the two of you duel. How does cross wands work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all. And to liven things up, the winner is awarded a prize. Interested? Of course. Dueling's an entertaining pastime. I agree. Besides, in crossed ones, you could duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along, or duel alone. So, care to step into the ring? Můžeme to zkusit. Každopádně řekněme, že tady do toho klubu budete muset vstoupit taky tak, protože to budou podmínky. Spectacular! Let the fireworks begin! Podmínky při nějakých questech v hlavní lince. Jo, tak to jsem zvědavej. Prolomte žluté štíty pomocí nějakých kouzel žlutých, třeba jako je Levioso. S capslookem si zamčeme cíl. To asi úplně nebudu potřebovat. Levioso. Levioso. You're better than that! Levioso. Protego. Stupefy. Levioso. Accio. Glad I didn't bet on that round. Nice work. Sebastian wasn't wrong about you. There's strong competition ahead, but keep this up and you could be the next school champion. Brilliant. Count me in. I shall. Now, it takes time to organize these duels, but check with me later. I may have something lined up for you. Again, congratulations on your first crossed ones victory. Well fought. Hope to see you back here again. Parádička. Skřížené hůlky kompletní. Revelio. Je tady nějaká truhlička a získali jsme šálu, tudíž se na ní mrknem. Vida, náš první magický předmět. Dává nám to 5 do útoku. Tudíž hnedka si ji vemem, škoda, že jsem si tu truhlu teda nevzal hned konc. Tady to máme zamčený a co toto? Sem se dostanu. Takže nějaký pláštík. Evidentně ano. Dalších 5 do útoku, nádhera. Revelio. Tady máme dveře zamčený, tamhle je taky průšvih. Tudíž já teďka mrknu zpět do úkolů a máme si zajít za profesorkou Weasleyovou do učebny proměny. OK. Počkat, co ty jsi chtěl? Just wait till I've grown a bit, then we'll see how well you do. Dobře, počkám, až vyrosteš a dáme si duel. Revelio. Tato mapa zobrazuje Argyllshire, oblast ve Skotsku, která zahrnuje Hebridy, rodný domov černého draka hebridského. Když to tady blikalo kolem, tak proč to nevzít, že jo, stejně jako tady truhličku. Tam můžou být nějaký dobrůdky.
Ze začátku je nejhorší to běhání, protože vlastně pokud nemáte Flu Flames, alias ty cestovatelský plameny, třeba jako tady někde nahoře by nějaký měli bejt. Revelio. Ty jsou ale až tamhle nahoře, no tak to nic. A zacinkala tady někde Field Guida. Tak dokud je prostě nemáte, tak nemůžete takhle cestovat rychle po škole, no, musíte holt pěškobusem. Ale tím, že vlastně jakoby chodíte teďka na ty úkoly, tak ono vás to tak nějak po té škole rovnou provede. Revelio. Tato kašna na nádvoří pro ně má na vrcholu podobiznu Viverny a slouží jako odpočinkové místo pro shromažďování studentů. Navzdory opačným pověstem, které možná začal šířit Sir Cadogan, se zcela jistě nejedná o Vivernu z Veje, kterou navzdory sobě zabil čilý rytíř. No videa, už máme level 4. How nice to see you, my young friend. What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught... I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Jak stále vyzvídá. Nothing more, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Cože? Další práce? Mi připomíná otázečku. Alias odpověď z Warcraftu 3. Od Lazy Peona. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. Wow. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. Can you tell me more about the potions shop, Professor? J. Pippin's Potions stocks a wide array of potions ingredients, although they rarely sell recipes. Professor Sharp asked that they have a couple of particular recipes on hand for you. I've never heard of a spellcraft before, Professor. What is it? A spellcraft is a recipe of sorts used when conjuring objects. I shall explain more about them when you begin working with transfiguration magic. There's an Ollivander's in Hogsmeade. There is. Most people are familiar with the shop in Diagon Alley. We're fortunate to have someone like him nearby. Mr. Ollivander is a genuine craftsman and highly skilled wand maker. I would trust no one else to pair me with a wand. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. Takže buď Natty nebo Sebastian. I'd like to go with Natty. Excellent choice. Miss Onai is one of our most talented students. And she knows the area. She'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local.
Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Paráda, takže aby jsme se dostali do prasinek, tak musíme splnit nějaký assignmenty, alias úkoly pro nějakého profesora. Navštiv prasinky a nazbírej si zásoby, odměny, reparo. Ale musíme splnit úkol profesora Ronena. Nebo profesorky Ronenové spíš. Promluv s profesorem nebo profesorkou Ronenovou, získej svůj první úkol. Úkoly jsou typy úkolů, které ti zadávají bradavičtí profesoři a po jejich splnění získáš nová kouzla. Odměnou za splnění tvého prvního úkolu bude opravné kouzlo reparo, které je nutné pro splnění dalších úkolů. Revelio. Není tady někde bedínka? Někde se tady zobrazuje, ale nevidím. Ah, there you are. Já nevím, jestli to mám teď startnout, úplně si nevzpomínám, jestli nás to do těch prasinek portne rovnou nebo ne potom. Já si myslím, že tady bychom to mohli utnout. A pokračovat budeme v příštím díle. Kdy vlastně pro něj splníme úkol, dostaneme nový spell, že jo, tak jako teďka máme Levioso. A zároveň se podíváme teda do těch prasinek. Takže jak říkám, pro dnešní díl je to všecko. Tímto se s vámi loučím a u dalšího pokračování z Bradavic se budu těšit. Čau.